Vítám vás zpět na svém kanálu a dnes tu mám první atentát s Franklinem, což je jedna mise, která je na mapce vyznačená zeleným elkem jako Lester. A tady to je první mise, kde se nám začnou hýbat akcie. Než začnete tady tu misi, doporučuju, já jsem zapomněl vám to tady ukázat, protože to mám někdo už vystřihlý. Tady před touto misí narvěte všechny peníze, co máte u všech tří osob do akcí. Najdete je v telefonu, když si najdete na internet, tak tam máte finance a investice. To rozkliknete a pak máte dvě záložky s akciema. Otevřete si zelenou záložku, která začíná na B, je to nějaký BAS, dvojité V a Q, a tam si najdete akcie, které mají zkratku BET, B-E-T. Je to Beta Pharmacius, tuším, že to je. A tam narvete, kupte si akcie za všechny peníze, které máte. A pak začnete tady tu misi. A poté vám řeknu, co dál, abyste z těch akcí vytěžili co nejvíc peněz. Well, now you can, because it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planting lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it. Shit, okay, cool. Right, so, you heard of Mollus? Hell yeah. Okay, so there's a new Mollus, sort of a super Mollus, and it's called Priapulse. It's giving the living rigor mortis. Only Brett Lowry, CEO of Bilkington Research, paid off the FDA. And he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks. Damn, man, that sucks. Yeah, it does. Now, Mr. Greedy Lowry is staying at the Von Krastenberg Hotel in Richmond. Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using Mollus, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock. Damn, man, all right, fuck it, I got you. I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs, you know, whatever. Do it your way, however you want. I'm gonna make the investment. We don't speak about this or anything. Now walk away, and I'll stay here till you're gone. Tak jo, vydáme se k hotelu. Jdem si nějaký auto. Asi mi nic jiného nezbývá, než si vzít tady tu dodávečku malinkatou. Tak jak jsem říkal, všechny peníze narvěte do akcí BET v té zelené záložce. Je to u všech tří osob, protože ty akcie se budou hýbat pro všechny tři osoby. Tímto můžete získat i nějaké peníze pro Trevora a pro Michaela, abyste si později mohli například vytvořit auto, koupit první nemovitost, vylepšit si zbraně, anebo utratit to za prostitutky v bordelu. Tak jo, blížíme se k místu činu. Jo, tady jsem měl zajet. Tak projedeme parkoviště. A tam bude číhat osoba. Tato osoba je majitelem nějaké společnosti, která se jmenuje Billington, a její konkurence je ten Bet Pharmacius. Tím, že vy zneškodníte tady tu osobu z Billingtonu, jejich akcie klesnou a vzrostou akcie Beta Pharmacius. A právě proto, protože se zvýší hodnota ty akcie, získáte nějaký peníze navíc. Můžete to pak, až to bude nějakých 80%, tak to prodáte, než oni zase spadnou. A mezi tím si Billington najde novýho majitele. Což znamená, že ty peníze, které vy vyhrajete nebo získáte, můžete narvat do společnosti Billingtonu. Počkáte chvilku, až se ta firma zase rozjede. A potom, ježiš,
potom vlastně, když si ta firma Billington rozjede, tak zase akcie prodáte a máte dvojnásobnou výhru nebo dvojnásobný zisk z této mise. Tak, tady zaparkujeme auto. Dole máme odpočítávání, jestli jste si uštímli. Vylezem si tady na střechu, najdem si snajperku. Mám něco s tlumičem nebo něco se zoomem. Let's move it out, people! We need this area clear! Tady to zoom nemá. To už je lepší. No a teď počkáme, odpočítá se nám čas. Můžete to dělat různými způsoby, buď to jako já, že si vylezete tady nahoru na parkoviště se snajperkou a odprásknete ho potom na dálku, anebo Franklin má tu schopnost, že může zpomalovat během řízení, to znamená, že když budete mít rychlý auto, můžete tam klidně najet, přejet ho a ujet. Tak jo, naše osoba vylezla z hotelu, ještě není vidět. Tady ten v tom červeném, to je on. Tak je za vedle. Tak a je po něm. Tak šup do dodávky a ujedeme. Tady si skočíme, to nejrychlejší cesta dolů. No dobře. A je to. To byla celá mise. A teď vám ještě ukážu, jak s těma akciemi dále manipulovat. Tak dostali jsme nějaký prachy, to je dobrý. Teď vám teda rovnou ukážu, co jste měli udělat před misí. Otevřeme si telefon. Tady internet, finance, tady zelený akcie, moje portfolio, tady už vidíte, že nějaký mám, teď jsem dostal ještě nějaký peníze, taky do toho zainvestuju, tady dáte plus, nacpete tam všechno, co máte. Tak a dáte tady koupit, potvrdíte dále. Tak a to je všechno, co bych vám teď tady ukázal. Protože se to ještě nějak moc neposunulo, tak to dál nebudeme řešit a jedeme domů nebo do úkrytu, kde se schováme nebo schováme, než tam lehneme do postele a mezitím uplyne nějaký čas a vždycky pokaždý doby, co vy stanete, podíváte se na telefon, jestli vám ty akce už vylezly nebo ne, a když ne, tak pojďte znovu spát. A doporučuju vám, abyste si, protože při každým spání se hra ukládá, a doporučuju vám, abyste si hru ukládali vždycky do nového slotu. Je tam asi 15 slotů na ukládání. A kdybyste to náhodou přepískli v tom spaní, že byste si mysleli, jo, teď mám plácnu 80%, budu ještě jednou spát a budu mít 100% nebo 120%, abych z toho vytěžil ještě víc. A ono by to takhle neklaplo, kdybyste šel spát a probudil byste se a bylo to jenom 20 místo 80, tak už jste tu ten čas přepískli a můžete si nahrát předchozí uloženou hru a vybrat si ty peníze. Abyste právě o ty peníze nepřišli, a doporučuji jako na ty jednotlivé sloty to rozdělit. Tak. Protože ne všechny akcie vám vylezou třeba na víc než 100%, nebo některý třeba mají jenom 40% maximum, někteří 80%. To pak zjistíte a pochopíte během toho hraní. Tak a ještě co bych vám řekl, než tam dojedeme. Tady ta mise je povinná, abyste mohli pokračovat v příběhu. Pak na vás ještě čekají další 4 atentáty,
které již povinný nejsou, abyste mohli pokračovat v příběhu, ale jsou povinný k dohrání hry na 100%. To znamená, co bych vám doporučil, ty 4 atentáty si nechte na úplně nakonec, až dohrajete celou hru, protože potom, až dohrajete, teď jsem to přejel, až dohrajete hru na celý příběh, tak dostanete z poslední loupeže nebo z posledního přepadení dostanete zhruba 40 milionů dolarů pro každou osobu. A těch 40 milionů je pak dobrý investovat do druhý, třetí, čtvrtý a do pátého atentátu. Protože pak z toho získáte neskutečný prachy. Jak už jsem říkal v několika videích, mám tu hru dohranou, koupil jsem všechny nemovitosti a s Michaelem mám zůstatek asi miliardu dolarů, s Franklinem a Trevorem okolo 1,2 miliard dolarů a už nevím co si mám koupit. A je to prostě taky penízky, taky drobný navíc, co mám, no asi za to koupím ještě nějaký letadla, nějaký tank nebo něco, uvidím. No tak tadyhle máte lékárničku, tady postel. Zkontrolujeme si ještě jednu akci, než půjdeme spát. Protože uběh i nějaký čas, než jsme sem dojeli. Tak podíváme se tady na portfolio a už vidíte, že tady nějaký procenta jsou. Nějaký drobný zisk tady už je. Ale je to ještě málo. Takže vypněte internet. A jděte spát. Tak během spaní se ta hra ukládá, dávám to na výběr slot, do kterého to chcete uložit. Vyberte si vždycky nový. Tak, po vyspání. Teď si nemyslete, že jsem spal jenom jednou a že se to třeba takhle zvedlo. Chodil jsem třeba spát 6-7krát, ale nechtěl jsem vám to sem dávat, ať to video není zbytečně dlouhý, jako jenom chodím furt spát do postele. Až vám ty akce takhle vylezou, tak uvažte, jestli je prodáte, anebo jestli to zkusíte ještě jednou, jako by si třeba lehnout. Tak, teď mám nějakých 132 tisíc. Přepněte si teďkon akcie na to LCN a kupte akcie Billington. Úplně stejným způsobem, protože vidíte, že jsou úplně dole, že jsou na dně. Tak tam narvěte všechny peníze, co máte. Jo, třeba někdy musíte jít spát třeba 6-7krát. Já jsem tady asi šel 5krát, nebo já už opravdu nevím. Ale vystřihnul jsem to, protože jinak by to video bylo moc dlouhý, jak furt jenom chodím spát do postele. Tak teď přepněte na Michaela. A to sami udělejte s ním, zajď to cigáro. Do vody, dobře. Vytáhneme telefon, půjdeme na internet, dáme si finance, zelené akcie, podíváme se na portfolio, jo, máme tady zisk, prodáme to, dáte tady to prodat vše a potvrdíme. S Michaelem máme nějakých 487 tisíc, což je dobrý. Tady dáme obchod zase, najdeme si Billington a koupíme si všechny akcie. Jo, abyste mohli tady do toho, na ty akcie, tak musíte být přihlášený tuším v social clubu a u konzolí musíte mít PlayStation Plus. Jinak se do těch zelených akcí nedostanete. Tak všechny peníze jsme vrazili do toho Billingtonu a to sami uděláme i u Trevora. No to je prdel, no jo. Tak, telefon. To zní nějak chlapta ženská, jo. Tak, i tady máme jasný zisk. Prodáme to, prodáme zase vše, protože už je potřebovat nebudeme. Přepneme si obchod na LCN. Najdeme si Billington. Koupit. A zase koupíme všechno z Billingtonu.
Tak, koupíme, potvrdíme. A je to. Tak a buď teďko můžete chodit zase do postele spát, dokud vám ten Billington nevyleze, ale nějakou chvíli to trvá. A nebo se zabavíte tím, že si uděláte nějaký další mise. Tak, já si jdu dát nějakou misi teďko další a uvidíme se v dalším díle. Děkuji vám za shlédnutí tohoto videa a doufám, že máte dostatek peněz.